Prémie Otto Wichterleho je určena mladým vědcům do 35 let, kteří dosahují ve svém oboru špičkových výsledků a je udělována již od roku 2002. V letošním 15. ročníku ji z rukou předsedkyně Akademie věd profesorky Zažímalové v pražské Lanově vile obdrželo 23 vědců, například za studium biologických hodin, ekologii vodních nádrží, studii bezdomovectví nebo třeba za výzkum materiálů pro osvětlovací techniku. Prémie pro mladé vědecké pracovníky ve svém názvu nese jméno profesora Otto Wichterleho na památku vynikajícího českého chemika světového formátu, jenž se stal po listopadu 1989 prezidentem Československé akademie věd.